Čau lidi, vítám vás u mého prvního videjka. Je to videjko z našich povedených her v Scrimech Noblech. Doufám, že toto videjko se vám bude líbit. Budu rád za jakýkoliv komentář, který mi pomůže ve hře nebo v natáčení videí. Samozřejmě taky streamu na Kiku, když mám čas, takže určitě zkuste tam. Taky vám hodím do popisku a přejdeme na video. Hej, já jsem to říkal. To je Fatima, to nějaký loupat. No chceš je fajtit nebo radši zdrhnám? Možná bych to radši jako dipl. Dobrý, borec mě omlám kouna. Krak? Rakovina, kámo. Jdi se léčit. Už nikdy nechci hrát, kámo, elity, jebu ti, fakt na ně. Taková píčovina ty elity, kámo. Zkus přežít. To ti začnu tagovat ještě mě? Zkus dipnout, možná. Já nedipnu, vole. Nice, jeden nedat. Jo. Jak to, že to nejde rebootnout? Já se nemůžu rebootnout. Co to je za scam? Kámo, Ty mrtký slabý. Nice, ty si goutet. Kde seš? Já jsem dat. Ale jsem na vedle reboot vanu. Já jsem nebyl skvělý. Tady, čtek. Crack? Nice, hezky. Já jdem. To 25? Piči. Je healu. Musím na zónu, Máš hezky. Celý moje boxy, jako můžeš rysovat. Bacha. Nice, pojď, rest. Ty pičo. Takže za stolu. Cože? Crack. Dá. Potom. Má jedno, to je naprav. Mám všechno. Crack? Dead? Tady na zdi? Dead. Nice. Musíme ještě. Crack jedno. Pojď zónu. Pojď. Jo. Já myslím, že to někdo kopí nás tyho. Čupu haj. Tak nečupu. Nečupnu. Čuplej haj. Full box. Dead. Nice. Musíme jít. Pojď dolů. Ty pičo. Já hodím crash tady, ne? Jo. Ty vola. Mám to, jsem v klidu. Mám low ground, mám full low ground. Dva to čest, jeden dole. Tady je, čum tady je. Jsem mrtvý, jo? Nice. Mám to, že tam je jenom jeden a ne dva. To bude asi doa na tom máje, že? 4.
Nevím, jsem to... Každý duo. Ty píčo. Na. $60 white! Dead. Nice. Tak, Jo, tam jsou... Dead. Vydělej se. Nice. To... Dobře. Asi to. Lízám. Hej! Dobře. Nevadí. Mám přetočený. Nechoď domů, vole. Pojď. Crack. Na. Píči. Vezme to. Máš 100 dolů, jo? Pořád. Dobře. To dva. Nevadí, dobře, ale. Já tam jdu. Hej, kufok, nedělej. Hezky. Yep. Když tak skoč dolů. Kde jsem mrtvej? Tak to jsme si dobře zahráli.